Nacházím se v lese. A dnešní cíl je najít houbu jménem Jidášovo ucho, protože si z ní chci udělat polívku. A tak tady hledám bezčerný už docela dost dlouho. Nemůžu ho najít. Tak aspoň vám ukážu tady tu krásnou cestičku, co tady je. Hezky sněží. Koukejte na to. To je krása. Tady jdu. Tady někdo chytrej, hele jo. Tady takhle padá strom. To zdá jako malej strom, ale je to docela jako docela tyk. Nějaký chytrej to tady takhle dal, aby to nespadlo. Aby to nespadlo, tak to tam takhle zapřel. Věděli jste, že minuta 4K vydal v 60 snímcích za vteřinu? Tak má asi 3 GB. Já jsem reálně včera jsem si promazával galerii a ubylo mi 10 GB, co jsem smazal to asi 3 minuty záznamu ve 4K. Takže já tady to video prostě natočím, zedituju a vydám. No vlastně bez editace, protože na editaci jako prdím. To prostě, já si myslím, že je důležitý to dělat autentický. A tak to vydám hned, co to natočím. Koukejte, jak tady hezky sněží. To je krásný. Tam je nějaká loďka. Dívejte na to. Doufám, že takhle bude i na štědrý den. Tak hezky. Sněží. Pařez tady takovej velkej. Po listí koukejte. Ale oficiálně je zima až 21. prosince. To byste měli vědět. Takže vlastně ještě měsíc bude jakoby sněžit v podzimu. Doufám, že bude sněžit celou dobu. Vidíte to dřevo? Když také najdete někde vyset dřevo, tak je skoro vždycky suchý. A co, na co je dobrý suchý dřevo? No na oheň. Takže až vám bude někde zima, tak koukněte také na stromy. Zkuste najít nějaký tady ty visící klacky a oni jsou nejvíc suchý, protože tam profukuje vítr a když prší, tak to z nich hned skape. Takže to vždycky zůstane suchý. Je to prostě ideální. Koukejte na to. Kopřiva. Kopřivy. Smrček malej. A další dřevo spadlý takhle. Taky by bylo suchý. Asi si dneska udělám oheň. Protože je docela chladno, asi minus 1. Čus. Dívejte na to. Tady jsem se fotil nedávno, asi v září nebo nějak 3. října, nějak tak. Si to ještě pamatuju. Asi tady někde si dneska udělám ohýnek. Protože se chci prostě zahřát na chvilku. Tady na tom písečku. To bude ideální. A dneska to ještě vydám. Hele, vidíte toho ptáka? Já mu to přiblížím. No, to je jedno. Hezky se nám rozsněžilo. Epic záběr. Spadla mi vločka do voka. No nic, zatím čus. Podařilo se mi udělat malý oheň. Takže už to tady hoří. To tak musím. No. A je to, mám oheň. Takže už mi nebude zima. Já se tady ohřeju. A pak ho jenom zahrabu tím pískem. A on se udusí. Mám nový boty. Helly Hansen.
jsou dobrý, jsou kožený, jsou hodně dobrý, no. Mám i druhý den a už to vím, že jsou dobrý. Jak to tady vypadá, začalo ještě víc sněžit, ono to nevypadá na kameře, ale málem mi to zahasilo ten ohník, když jsem měl na začátku malinký, tak to málem zhaslo. Jsem tady klacek. Přiložím. Teď už mám pohodu celkem jako. Jak se máte vy? Co děláte, lidičky? Co děláte? Napište mi to do komentářů. Já se takhle žiju každý den. Jsem úplně šťastný. Můžu si tak udělat ohýnek každý den venku, zahřát se. Je mi úplně teplo. Dívejte, další suchá větvička tady. Takhle visí hezky. Taky hezký dřevo. Ale moc velký nahoře, takže to si ulomím. Tak zatím čus. Tyjo, teď před chvílí jsem do toho ohně foukl tak hodně. Tak dlouho jsem do toho foukal a rozfoukával to. Že se mi tak zamotal také bole, že jsem málem spadl. Úplně, že se mi oči protáčely a málem jsem spadl. Se mi nikdy nestalo předtím. Zajímavý. Je to uklidňující koukat se také na ten oheň? Mně se zdá, že jo. No jo. Já za chvilku zahasím a půjdu. Půjdu už domů, koupím si rohlík, trošku se nadlábnu a půjdu domů. Už je docela zima. No jakože mě není zima, ale jako venku je... No, neřešte to, to je jedno, čus. Dívejte na to, není to kouzelný. Není to kouzelný. Takovýhle lesík tady, hned u řeky. Nazbíral jsem si smůlu. Hned vám řeknu proč. Takhle jsem si nazbíral smůlu. Si to nezaostřil, to je jedno. Do pytlíku špinavého, co jsem měl v kapse. Ale taky nevadí. Nazbíral jsem si smůlu z borovice, protože ji potřebuju. Já si pak doma vemu jednu plechovku ze sbírky, odříznu to hrdlo a na tu spodní propadlou část té plechovky to dám a do té plechovky dám ještě z boku díry, dám do toho svíčku, nechám tam roztopit tu smůlu, pak nahoře vyberu to jehličí a tak, že ono to plave v té smůle, protože ta smůla má větší hustotu a pak tu smůlu sleju někam a budu ji mít potom na rozdělávání ohně. To je dobrý lifehack jako. Takže tak.